práce hrůz propuštět prd. Prošťat prd, nastěhoval se to jiného nestále. Božák prd a nové schůzky. Tady to čítám, počítač si tady naklítám jednu. Tady máš a zožer si na ty orkány. To se v téhle poště nesmí jeden. Sklapni. Tady máš bambu. Nastarek prase. Tady tam máš tyto šunky. Ty si to našunkuj, ty jedna malá. Jde tam 2 peníze teda. Strce do prdele, jsem stará babka. Můj bože, já mám ale rozbité klíče, jsem jich musel odlepovat doktor. O můj bože. Dúfam, že ten pošťák prd sa vráti, aby mi ty zalepil ty moje klíče. No to určitě, ty jedna malá spratkyně. Strce do prdele, pošťák prd určitě nese orkány, chvála Bohu, že nám aspoň nesie nějaké facky do huby. Doufám. Haló, dali jste si někdo facky? Do prdele, já strhám! Jde po mne policie! Pomocte! Já tu strhám s věcama.